znovu to nahrávám. To je teplý, vole. Doufám, že mikrofon. Buzni. Ahoj, Zeli, ahoj. Prejde to došťňok. Paneš, bohe. Mě to zabije až ne, teraz to kontroluje tieto skiny na zbraně, kamufláže. Teraz je druhá kamufláž. A tretia je ta druhá známka, kterou nemá. No. Někomu chcípnu. Ale a skoro si zůstal kde? No. A teď to přijde, hele, ty to bude krásný. To teď budeš koukat. Dívej, Rexy, který to znám na spáně, to má, to je jeho telefonní číslo, když ho. Počkej, až ta muzika začne hrát. Aha, teď ti skrčit nejde, viď, taky Dudo. Taky se no na nejde nič robiť, ale niektorí sa tu im podarilo doniesť C4-ky. Tak Dudo, vieš? Ale Dudo, ešte musíš ísť tu na pre úlohy Phantom 4, tu na hore. Tu na, poď hore. Doskač a tu jsou potom také papíry a musíš okolo nich chodit a dávat děčko. No, to by bylo vyskočit, ale vyskočíš tam. A musíš skákat tam, kde nejsou papíry, tak? No, teraz tu. A musíš chodit a stlačit děčko. Dole, pod sebou, vidíš papíry? Abo si to ještě nezobral. Tam jsou také papíry. A Já to mám za film, musím skočit, vole. Tak máš to. Ne, to je v pohodě, pozri, přijdeš. Pozor, pozor. Tuna, tuna. No, můžeme jít sraj. Máme to. Ale keď chcete, aby se to rychle skončilo, musíte dať toto skončiť. Proč mi tam jde vyskočit do prčit? Máš zlomené nožky. A vole. Ještě pozrite, tu je druhý kód. A to je co, to? Vybuchne celá mapa, atomovka. Nekecej. Tak to bohem kucí, vole. Čau. Ne, iba se staďal nedostanete. Som aktivoval shit. Ty debil. Ty ve tam nový super, ty vole, bo vypadá tak bavorák, ty vole. Dívej, já tam vole nemůžu vyskočit, počít, čím to je? Ale Rexiku, ty jsi tam vyskočil znova? Ano, v pohodě, pozri, pozor. Tak je to počít, ty vole. Jak to, že mi to fakt nejde? A ne, nedělá to ten loop? Ne, vidím, já mám čiž loop. Má taky. Tak já nevím, co mačkám. Jo, dobrý. Tak jdem. Ty vole, to je dobrý, že to vyšlo s tím manišem. To je krásný, no, ty vole. Dodu já nic, ty vole, to bylo Rexík, vole. No, nadiktujem ti heslo. 129. A tomu tam přijede výtah s náma, nebo co? 042 397 A jezel. Ne, počkej, já jsem ti povedal 042, no tak to je problém, lebo máme potom 9397. Ty dáváš, ty vole. Lebo já ináč píšem. Je, já ho zabil. Jej, nějak si spadl. Tak nahrávku máme. Ano, ano.
Ale to, to je zajímavý, ten Šulin jediný, co tady byl, tak našel, našel tu známku. Ja som vždy chcel ísť vyskúšať a niekto, že by ma... Hej, sobtík! To tak mydlíš, ty vole, tak som ťa zabil taký... Nedelej, nedelej, nedelej! Ne, nechaj ti dodá, nechaj ti dodá. No, nech to je blbý, bo.